Ze zvědavosti. Ze zvědavosti to show znám velice dobře, samozřejmě znám i Honzu Krause, dělali jsme něco spolu a pozvání jsem přizval radostí podívat se na to, jak to tady vlastně chodí zevnitř. Nemá, to by mě hrozně zajímalo. Já jsem doufal, že se to tajně dozvím, ale vypadá to, že se to fakt nedozvím. Na Krause bych se chtěl zeptat spoustu věcí, no, třeba tu jednu věc, jestli ho to ještě pořád baví. Jo, těším, no, samozřejmě trošku nervózní, ale těším, ano.